Rob Holding. Měl by jít, jo, Holding. No já právě nevím, jak s ním úplně plánuju nakládat, protože je očividný... Musí ta legenda, vole. Yes, teďko tady jenom ta Havertzova heatmapa v Leverkusenu. Tak tady už mě taky napadlo, jestli náhodou by se Odegaard jako nepřesunul na tu šakovou pozici a Havertz by hrál vpravo. Koho by Johnny predal, keby potreboval viac peněz na Mbappého? A prečo práve Enketiah je ďalší čas vety, ale nemusíme ísť do Enketiaha, ale koho by si predal, aby si mohol podpísať Mbappého? Ahoj, vítam vás u nového podcastu, klasicky vás zdraví Úderná dvojka, Vlko a Práža, ahoj. Ahoj. A dneska je tady s náma i fanoušek Arsenálu a specialista na finance, speciálně na inflaci, Johnny, ahoj. Dobrý den, ahoj vám i divákům. Tak Vlko, řekni nám, o čem si budeme povídat prvně na Hero a potom i na YouTube. Na Hero sa pozrieme na Mbappého, veľká téma. Pozrieme sa na zmeny v realizačnom týme Arsenalu, pozrieme sa na nejaký deadwood, ktorý sa v Arsenale vôbec nepredáva. Máme tu aj pomerne veľké množstvo otázok na Johnnyho na Discorde. Čo sa týka Artetu, nejakých nákupov, predajov, čo od koho očakáva. Čiže pozrieme sa na tie otázky a urobíme si aj nejaký keep or sell, alebo nejaký keep or sell, budeme skôr hodnotiť nejaké posledné nákupy a možno to porovnávať s inými mužstvami. No? Luk ti určite mluvil, ale nie do... Ja som sa koukal na Discord, víš. Každopádne, čím začneme, kluku? Začneme prvou tému, vlastne celý podcast sa bude niesť hlavne teda v takej tej rovine nové kontrakty, posily, takže je dosť možné, že bude aj trošku neobvykle kratší, ale začneme posilami, kedy už môžeme vlastne oficiálne oznámiť teda trojicu Declan Rice, Timber Havertz, my si ich podrobne rozoberieme, ale začneme tak všeobecne. Luky, keď si to tak porovnáme s tým, aká aktivita sa vyvíja v Arsenale a aká sa vyvíja v ostatných kluboch, tak vyhráva Arsenal už pred tým, ako Premier League začala? Jako co vyhrávaj? Akože máš tu štartovacú čiaru a proste sú už dva kroky pred ostatnými. No jako určený sú dva, jako takhle, pokud sa bavíme čistě o přestupech, tak jo, jako Arsenal má s ním výborný přestupák, akože mne sa ty přestupy líbí, vlastně minimálně ty dva z těch tří jsou za mě úplně výborný a i Havertz podle mě jako squad player bude víc než užitečný. Takže podle mě jako všechny tři přestupy on point, ta cena někdy by mohla být trošku menší, ale asi jako není to něco, co by bylo úplně nějak uletěný do brutálu. A určitě posilou tak je vidět, že ambice je jasná, prostě jít po titulu, no. Protože přišli... Píha až takto? Tak jako minulý rok prostě nevyhráli titul tím, že si to sami dojebali. Jo. A letos nakoupili, prakticky vyhráli souboj o Declana Rice, právě s Manchesterem City. A zároveň nakoupili ještě dva další hráče s tím, že oba asi budou pomezí základ lavička, uvidíme, jak se to vyvrbí během sezóny. Ale jako určitě mají ambice, já si nemyslím, že ho vyhrajou, ale určitě jejich ambice musí, co jiného může být jejich ambice, když minulý rok měli, dejme tomu jako přelomovou sezónu, ale nedokázali získat trofej, tak přece jejich cíl jako musí být jít po titulu, co jiného jako by vlastně po těchto přestupech a po té minulé sezóně mělo jako jiného následovat. Přece nemůže být úspěch to, že skončí teďka čtvrtý, ne? Mm-hmm. Takže keby si to nějak porovnal s tým, čo zatiaľ vystrajú, lomka nevystrajú ostatné týmy v anglickej Premier League. Vieme, že Arsenal už nakúpil pred prípravou. Tak čo, sú už tak trošku popredu oproti ostatným? Jo, tak ja bych pochválil i Liverpool, ktorý kúpil Soboslaje s McAllisterem, že jo? A nejväčší problém měli v záloze a kúpili dva střední záložníky ešte před prípravou, takže taky super ze strany Liverpoolu. Ale to je asi tak jako jediný, ale mají jako ještě víc problémů. Arsenal je fakt hotový, jako já ani nečekám, že už do Arsenalu někdo přijde, pokud nepřijde nějaký jako nečekaný odchod. Ale Liverpool samozřejmě má ještě další problémy a další týmy spí.
Jo, prostě jako United to víme, mají spoustu problémů, jasně přišel Mount, teď přijde Onana, OK, ale tam je potřeba těch věcí řešit jako mnohem, mnohem víc a ten prioritní problém útočník pořád nepřichází, že jo. Takže a v City prakticky taky, že jo, odešel Gundo, odejde Cancelo a nic se tam vlastně extra zatím taky nestalo, no. Takže teoreticky Tottenham tam má dobře rozjednaný jako nákupy, ale Arsenal je momentálně si myslím, že Arsenal je na tom nejlíp, co se týče práce na přestupovém trhu. Uvidíme samozřejmě na konci léta, ale i to načasování, víš, že i když nějaký kluby fakt dokupí hráče, co potřebují, tak je rozdíl, když je koupíš týden před koncem přestupáku, když už je rozběhlá liga a příprava za tebou, anebo když všechny máš na začátku přípravy. Ten timing je podle mě extrémně důležitý a to Arsenal zvládl výborně, no. Jasné. Johnny, ako takhle ty vnímaš tak všeobecně prestupák, možno v porovnaní s tými inými týmami, že ja si tak vždycky predstavím tú štartovacú čiaru, beh na 100 metrov dajme tomu, tak už ste odštartovali, že už ste tak trošku popredu oproti ostatným týmom? To je jenom otázka, jestli už sme v cíle, ale ako väčšinu tých pointů v podstate už řekl Práža, je strašne dôležitý, že už ty hráče máme na přípravu, hotový, možná už se dokonce, teď se mluví o tom, že by Timber se měl zapojit už do přípravy v Německu, kde máme vlastně, je to asi součástí smlouvy s Adidasem, že to vlastně v tom jejich centru ultramoderním, tak máme vždycky část přípravy, plus je tam už druhý rok po sobě příprava s Norimberkem a tak vlastně tohohle kempu, který se završuje právě 13., kdy tam hrajeme přípravu proti německému celku. A tam už by se mohl zapojit Timber, myslím si, že Rice ne, ale je to čistě o tom, že Arsenal si často dává na čas s tím představováním posil. Když teďko vidíme i ty letošní posily, tak v jiných týmech to častokrát bývá po Fabriciově, Here We Go, hodně rychle přichází i vlastně jako to oficiální představení, včetně nějakého videa a tak, tak asi mám to pomalý grafiky, anebo se jako s tím hodně hrajou, nicméně si myslím, že to budou dávkovat a Timber bude představený teďko v nejbližších dnech a Rice asi až později, ale právě, no takže to byl ten jeden point, to, že to máme brzo, plus to, že všechno, na čem jsme vlastně skapali v minulý sezóně, tak je vidět, že to i klub vnímá stejně, včetně těch nejdůležitějších postav, které se o ty přestupy zajímají. Takže budeme se určitě bavit o tom, jako která z těch posil bude mít největší vliv, ale že tak minulý sezóně, kdy se zranil Saliba s Tomiasem, tak vlastně nám tam hodně hořela ta pravá strana obrany, a takže Timber má v tomhle tom nejtěžší, ale zároveň jako nejlehčí úkol, protože on musí být lepší než Holding. Ale jinak ostatní vlastně už jsou jako do zlepšení a není to tak, že už bychom vyloženě řešili ty největší problémy, protože to se vyřešilo asi příchodem Timbra, ale už je to jako vážně do zkvalitnění toho kádru, tak aby byl ještě lepší a vlastně pomohl tomu týmu, který by jako ta nejočekávanější cesta je, že by se měl zlepšovat vzhledem k věku většiny hráčů, tak vlastně ještě jakoby přidat ten boost a využít toho postavení, které teď máme. Protože vlastně už v tom minulém podcastu, který jsme tady měli spolu, tak jsme mluvili o tom, že Arsenal bude v tomhle přestupném období mít vlastně nejvýhodnější pozici, jakou kdy měl, protože má dostatek peněz a zároveň má dostatečný jako sportovní postavení na to, aby přilákal ty nejlepší hráče. Takže jsem rád, že hned na začátku se vlastně tohle postavení Arsenal využil a přivedl ty hráče, které potřeboval. Luky nejako tam povedal myšlienku o Artetovi, že priedol skvelých hráčov, nejak takto to bolo postavené, logicky s tými lepšími hráčmi prichádzajú aj nejaké väčšie očakávania, že myslíte si, že má Arteta predpoklad, aby dokázal tento tým ešte posunúť ďalej? Na koho je otázka? Luky, môžeš ty, no. Môže Johnny. Na mě? Jo, tak... Nebo? Popovídej. No, tak já začnu. Hele, takhle. To teprve zjistíme.
Takže těžko teďka jako předpovídat, jestli na to má nebo nemá, nebo takhle. Zatím všechno, co dělal, tak nasvědčuje tomu, že na to má. Na druhou stranu nikdy nebyl vlastně v situaci, nebo aspoň v poslední době nebyl v situaci, kdy bylo pod nějakým... Když se něco očekávalo. Jo, přesně. To už je takový, že jo, dobrý, tak trénuješ Arsenal, tak si tady tam kopej a ty vole, najednou seš druhej. A to byl samozřejmě pro všechny jako úplný šok a nikdo to podle mě nečekal, že by po polovině sezóny vedli nebo velkou část sezóny vedli dokonce ligovou tabulku. To byl si myslím úplně pro všechny šok. A nakonec se jim to jako nepovedlo dotáhnout, že jo? Což samozřejmě je taky jako důležitý faktor, ale teďka bude muset na to navázat, protože nevím, jak jsem říkal už předtím, pro Arsenal nebude podle mě úspěch, že skončí třetí, čtvrtý letos. Protože minulý rok už skončil těsně od titulu, dobrý, tak byly tam nějaké zranění, nedostatečná šířka kádru. Ani v souvislosti s Ligou majstrů? Prosím? No teda budu hrát ještě Ligu majstrů, víš? No právě. A teďka co jakože bude právě ten úspěch, který... Ten další krok? No právě. Co bude jakoby vlastně ten úspěch, no? Takže já z mýho pohledu Arteta prostě minimálně potřebuje bojovat o titul vzhledem k tomu, že ten kádr je silnější, je lepší, přišli posily za hodně velký prachy a teďka prostě musí navázat na to akorát s tím rozdílem, že teď už budou obrovský očekávání. Teď už nebude taký to, ty vole, tobě se daří, seš druhej, tak to je hustý. Teď už to bude takový, že ty vole, ty seš chvíli čtvrtej, tak o co jde. Mm-hmm. Takže já jsem zvědavý, jak se s tím poperou, jak hráči Arsenalu, tak i samotný Arteta, no. Určitě to ještě, vlastně jsem to chtěl rozobrat dneska, ale můžeme k tomu se dostat i teraz. Johnny, že vlastně čo očekávat, alebo čo očekává fanoušek od další sezóny? Už jsme povedali, že ještě bude se posilňovat, možná Arsenal někoho koupí, City někoho koupí, že logicky nějaké naše předpovědi se ještě můžou měnit, ale vzhledem na ty posily, které tu máme zatím, na to výborné umístění v minulé sezóně, na ten herný progres, na to všechno, tak čo vlastně jakože... Teraz aktuálně, ale myslím, že to se velmi tak nezmení o ten mesiac, že čo bude vlastně úspěch pro Arsenal? Alebo čo od nich očekávat? Jakože boli jste druhý, OK, nehrali jste Ligu majstrov, teraz jste zatiaľ minuli skoro 200 miliónov, samozřejmě něco je predáte, ale čo bude prostě úspěch? Tak vždycky záleží na kontextu vlastně, když se rozhodneš, že něčí sezonu jako hodnotíš jako neúspěch, tak si jako vždycky ty argumenty najdeš. I u Manchesteru City řekne, že vlastně to bylo jakože konečně v podstatě vyhráli to, co měli, protože už jako byli největší favoriti 10 let, ale jako zpátky k Arsenalu, tak jako ten oficiální nebo ten očekávaný úspěch by byl prostě další progres, ať už jako na té evropské scéně nebo doma. Myslím si, že doma by byl když to jako odstupňu, tak velký neúspěch by byl neudělat čtvrtý místo. Menší neúspěch by bylo vlastně nezapojit se do boje o titul. A takový jakože na hraně by bylo hrát o ten titul a ztratit ho s lepším týmem. S tím, že ale pak máš jakoby tu druhou kolej a už se vlastně bavíme o soutěži, která je prostě všeobecně vnímaná jako prestižní a to je Liga mistrů. A jako v kontextu téhle soutěže se potom můžeme bavit o tom, jestli je ta sezóna úspěšná nebo ne. Samozřejmě je to návrat Arsenalu do téhle soutěže po dlouhý době, takže... Kolko to vlastně je? Naposledy... Jo. To bylo? Jako já použijem, ale my si tak jakože... Arsenal tak nepamětám v Ligi majstrů posledné roky. Jako je to nějakých prostě 6-7 sezon minimálně. Až tak? No jasně. Ty koko, OK. Třeba, že jo, jako samozřejmě tohle je taková ta jako černá kaňka na tom Arsenalu, ale prostě je to zasloužený, jako ten tým nebyl vedený v tu chvíli dobře a je to zkrátka jako návrat po dlouhý době a tenhle tým je jako úplně jiný, než ten, který tam před těma 6 nebo 7 lety hrál, že jo. Takže... Tak len doplním, 15-16 boli druhý. Ešte s Wengerom a 16-17 boli 5. Európsku ligu ste, pokiaľ sa nemýlim, nevyhrali. Takže od tej doby nič. Čiže od 16-17 nemali, ako sa dostať vlastne do Ligy majstrov. Presne tak. Čiže to je jedna sezóna, druhá, tretia, no je ich dosť. Takže ako, sice sme mali teďko nejaké skúsenosti s Európskou ligou, nicméně pořád je tam jako nejaká tá neskúsenosť, takže je otázka, jak se jako s tímhletím budou jako ty hráči, jak se s tím vyspořádají.
ale přicházejí hráči, kteří by právě pro tohle měli být schopní, protože sice se můžeme bavit o tom, že West Ham vyhrál jako sranda cup, ale pořád to byla vlastně evropská soutěž a pro jako West Ham to byl docela jako velký tlak, takže dejme tomu, že Rice má i nějakou zkušenost s těmi vypjatými okamžiky, ale ať už je to Jorginho, ať už je to Havertz, popřípadě vlastně Timber s Ajaxem, tak vlastně všichni jsou to hráči, kteří s touhle soutěží mají zkušenosti a plus mají zkušenosti s tím jako vyhrávat, ať už to jako na jakýkoliv úrovni. Takže tohle bych zmínil jako takový dobrý point, protože by Arsenal i v téhle soutěži mohl být úspěšný, ale když jsme se bavili vlastně jako o té úspěšnosti, tak to bude jako kdykoliv předtím, že když jsme se bavili třeba o vlastně předminulý sezóně Liverpoolu, jestli byla úspěšná nebo ne, přitom to byl jako bez pochyby nejlepší tým, kterou tu sezónu jsme mohli vidět a stejně když oni vlastně jako nakonec ty dvě největší soutěže nevyhráli, tak jsme je brali pomalu jako neúspěšní, takže o tomhle se budeme bavit určitě v příští sezóně, nicméně tady jako ten minimální cíl je podle mě teďko zapojit se do boje o titul a hrát důstojnou roli v lize mistrů, což by mohlo být jako dostat se třeba do top 4 v lize mistrů, nebo jakože smolně vypadnou ve čtvrtfinále, ale jakoby nějaký velký flop typu toho, že bychom nepostoupili ze skupiny, nebo třeba hned z dalšího kola, tak to už bych bral jako neúspěch. Mm-hmm. Ale jenom ještě jeden takový kontext a to je vlastně vývoj toho týmu, jak jde za sebou, jako těch Artetových sezon, tak vlastně vždycky tam máme vlastně bodový posun ze sezóny na sezonu. Vlastně v prvních dvou sezónách to bylo sice 8. místo, ale po každý ten vlastně, nebo vlastně v té druhé sezóně to bylo bodově lepší než v té další, tak to bylo vlastně těsný 5. místo, s tím, že jako ve většině sezon by to stačilo na Ligu mistrů a tak tam máme tuhle tu poslední sezónu, kdy jsme hráli, dá se říct, jako do posledních okamžiků o ligový titul. Takže doufám, že jako na tenhle ten progres navážeme a myslím si, že je to jako rozhodně na místě od tohohle týmu už to očekávat, protože ti hráči, na kterých to stojí, tak jsou zase o rok starší, přichází drahý posily, takže už jako nemůžeme mít ani jako nižší očekávání. Teď už jako nejde říct, že by 5. místo bylo vyloženě neúspěch, pokud by najednou všechny týmy neudělali prostě 80 plus bodů. Mm-hmm. Je to taká myšlienka z Discordu, jo, prečítám. Nemôžeš to hrať na progres večne, hráči ti serou na progres i fanoušci, ty chcú vyhrať. No a tak progres je v tuhle chvíli trofej? No jasne, akože ale aká trofej? Premier League? No, ale tak víš co, ten teď už jako není kam jenom stoupat, takže progres je v tomhle, já to hraju na progres pořád stejně. Stejně jako jsem vám před dvěma rokama říkal vlastně kam vede ta cesta, tak teď už se vlastně blížíme, dejme k tomu jako k tomu vrcholu, nebo jsme jako pod ním a je jasný, že teď už ty trofeje jako budou muset pomalu přicházet. No. Tak jak si to ten klub nalajnoval, vidíme prostě, že rok co rok přichází lepší a lepší hráči, protože Arsenal má lepší a lepší jméno. Takže samozřejmě jsou i dražší a dražší. Nicméně ten klub jako ukazuje ambice tím, že jako je schopný to dotovat a chce ten klub jako dostat na ty příčky, na kterých ho možná uvidíme v příští sezóně. Takže třeba když vlastně tady zmiňuje ten Spurs, tak je to úplně něco jiného. Když tady máš jako projekt Arsenalu, který je fakt konzistentní ty celý 4 roky, dejme tomu, tak Spurs se nedá hodnotit jako nějaký jeden souvislý projekt. Byl to projekt Mourinho, byl to projekt Conte a teď to je projekt Postecoglu během prostě 3 až 4 sezon. A on tam, ale on tam myslel určitě o Pochettino. Jako víš, ta éra po Pochettinem, kdy stoupali právě z toho, že byli nějaký 6., 7., 8. a stoupali na to vlastně až, že skončili druhý a pak finále. Jasný, ale tak oni tam v té klíčové fázi tak nezvládli tu finále Ligy mistrů a pak vlastně už neposílili. Oni už neposilnili, no. Mm-hmm. Takže tady vlastně vidím ten rozdíl, že vidíš, jako jaký částky teď kolem Arsenalu lítají. Tam samozřejmě později, jestli to budete se chtít zeptat na to porovnání jako s jinými týmy, tak mám samozřejmě jednu takovou jako berličku, že vlastně Arsenal neutrácí tolik, jak si vlastně hodně lidí jako představuje, ale teď samozřejmě vidíme, že je Arsenal jeden z největších spendrů.
Neutrácia až tolik, ale ještě přijde Mbappé. Bude stať velké prachy. Hele, a ještě jak jsme se bavili, nebo ty si spíš zmiňoval, co pro tebe bude úspěšná sezóna? Bo teď, když se na to podíváš, tak dejme tomu, že skončí sezóna, a co pro tebe bude znamenat jako úspěch? Vysloveně jakože... No teď už by byla škoda, kdyby ta sezóna nebyla završena těmi trofejemi, protože si myslím, že ten tým na to jako bez pochyby má. Ale trofejami v podobě FA Cupu, FL Cupu? No tak, to vyhrálo no, tak proto jsem zmiňoval i ten, že to se klidně může stát, že jo? Že, ale záleží jako jakým stylem. Jestliže budeš celý rok nejlepší tým a smolně prohráš v finále, tak OK, je to možná svým způsobem neúspěch, ale vlastně jako nemůžeš to tomu týmu až tak vyčítat. Víš to, že v tuhle chvíli nedělám se jako alibi dopředu, říkám, že myslím, že ta trofej by měla být ten jako logický cíl, ale zase na druhou stranu by bylo jako hodně přísný třeba hodnotit předminulou sezónu Liverpoolu jako neúspěšnou. No ne, to chápu, ta sezona byla určitě jako úspěšná, ale dejme tomu, že pokud by Arsenal skončil prostě osmifinále nebo čtvrtfinále v Lize mistrů, ve skupině je prostě samozřejmost, tam to musí být jako easy. Ale osmifinále, čtvrtfinále, tam můžou už dostat silnej tým, jakože. Můžou mít štěstí na los, ale nemusí. Dejme tomu, že třeba nebudou mít štěstí na los a vypadnou jeden tady z těch dvou. A v lize skončí třeba třetí, jak bys to bral jako vyloženě jako velký neúspěch, nebo jak bys na to koukal? No, vzhledem k historii Artety v těch pohárových soutěžích, tak on v nich byl úspěšný ve chvíli, kdy ještě hrál vlastně na nějakou jednu individualitu a zbytek byli jako pracanti. To bylo vlastně, když jsme vyhráli FA Cup pod Artetou. Ale v evropské lize už byly takový jako red flagy, že on tyhle ty jako pohárové soutěže, není to jako jeho silná disciplína. Od té doby, kdy Arsenal hraje jako dominantní způsob, dominantním způsobem hry, tak vlastně není v těch pohárových soutěžích až tak úspěšný, ale na druhou stranu je tam vidět jako obrovský progres v té dlouhodobé soutěži. Takže v tomhle tom je to samozřejmě podobný City. A jsem zvědavý, jak se s tím poradí, protože jako i když můžeme... Určitě se dostaneme k tomu, jak vlastně Artetu vnímám obecně, jako jeho nějaký silný slabý stránky, tak on se dokáže dobře učit vlastně jako ze svých chyb. Takže doufám, že jako už nazbíral dostatek dat pro to, aby byl schopný se poučit a i v těch pohárových soutěžích něco přidat. Protože v těch minulých sezónách, ať už to bylo v evropské lize proti Olympiakosu, nebo loni proti Sportingu, tak tam prostě byla jako chybná rozhodnutí, která vedla k tomu, že nakonec Arsenal vypadl. No a to znamená teda, že pokud by skončili třetí v lize a v lize mistrů by vypadly, jak říkám, osmifinále nebo čtvrtfinále, tak bys to bral jako vyloženě neúspěch. Tak je to taky jako mech. Prostě OK sezona, ale není to úspěch. Ale zase nedá se říct, že by to bylo propadák, protože pořád tam máš zajištěnou tu budoucnost tím, že hráš další sezónu třeba ligu mistrů. Právě on teďko jako přesně jak teďko... Takže bral prostě jedině to, že... nebo protože jako když to takhle řekneš, tak vlastně jako jsou to podobné ambice, které já mám třeba na United. Což já si myslím, že Arsenal je mnohem dál než United. Ne, tak já říkám, že tam je to, že by měli hrát o titul a neměli by prohrát s horším týmem. Mm-hmm. Že tam jako leží jako ta hranice úspěchu a neúspěchu. A ještě to, jak jsem říkal, ty slabý a silný stránky, tak právě jako domácí úkol pro Artetu na příští sezónu je to, aby dokázal líp rotovat se sestavou, protože vlastně letos to hrál na dost úzkou sestavu, i když možná se jako na konci ukázalo, že vlastně kdyby tím rotoval dřív, třeba už jako na podzim, že by tam ty hráče víc zapojoval, tak by byli třeba připravenější do toho závěru sezóny, kdy prostě zákonitě přicházejí zranění a jiný absence. Uhum. Ja len tak doplním takú podotázku, Luky, aj pre teba, že padlo slovo trofej, titul a tak ďalej, potom nejaké rôzne umiestnenia, ale vy si reálne viete predstaviť scenár, že Arsenal dokáže poraziť City? Ako viem, že vzhľadom na to, že ako prebiehla minulá sezóna, je to reálne, ale či si tak viete po tom, čo vidíme, že to City teraz vyhrá treble, po tom, čo majú Haaland, či tak fakt si to ako proste predstav si telku a vidíš tam toho Odegaarda, jak vyhrá titul, že vieš si to predstaviť? Luky. Jako ja absolútne, ako ja som presvedčený, že Arsenal ten titul nevyhraje. Ale samozrejme stát sa môže všechno. Akože Leicester tak minulú sezónu mali fantastickú, však boli ako prvý väčšinu času. Len či si vieš predstaviť, že proste
vynikající Liverpool to nedal a teraz to Arsenal. Že to nemůže stát. No, jasně. Ale... Jako stát se může všechno, ale já si to vůbec nedovedu představit. Já si dovedu představit, že můžu být druhý, OK, ale nemyslím si, že by jako mohli jít vejš. Jako nevěřím tomu, že by měli být vejš jak druhý. To je, to by fakt musel přijít někdo ještě do útoku místo Jesuse, kdo ti prostě ví, že v uvozovkách Kane, nebo nemyslím Kane jako Kane, aby zase někdo se tam nechcípal v komentářích, ale myslím hráči jako jeho kalibru, který ti prostě zajistí 25 gólů za rok. Tak tam už bych si řekl, ty vole, OK, tak to může být už sakra zajímavý s tím kádrem ještě. Ale takhle jako nevěřím tomu. Arsenal je za mě mega silný, za mě mají druhý až třetí nejlepší, jako podle mě s Liverpoolem to je dost podobný, ale City jsou podle mě pořád jako odstřelený, no. Mm-hmm. Takže já tak potom, nevěřím tomu. Tak potom, čo v tvojich očích, jako rozhoduje teda iba ten útočník? Jakože rozdíl mezi City a Arsenalem? Já si myslím teda, že ne, protože jako to se říkalo o City strašně dlouhou dobu a oni jako neměli loni lepší sezonu s Haalandem. Sice jako vyhráli Ligu mistrů, ale co se týče třeba sezony v Premier League, tak to byla jako jedna z jejich těch horších top sezon, když to tak vezmu. Horších sezon, no. No, asi tam je jako první jako faktor jako... Guardiola, na druhou stranu tam... Hele, těžko se to jako takhle přímo řekne, no. Jako za mě největší rozdíl je faktor prostě Guardioli a toho, že ten tým je spolu dlouho, jsou zvyklí furt vyhrávat, prakticky oni prostě nestrácí v tom závěru sezóny, to je jako neuvěřitelné. Za mě to je len taký náš blok, že si to člověk nevě představit. No jasně, jako jo, jako já před minulou sezónu, kdyby někdo řekl, že Arsenal bude druhý, jak mu řeknu, že je blázen, že jo. To no, jako, no, jako úplně. Jo, prostě, že to jde o taký tu, že jo, prostě je tam City, prostě ví, že mají titul, že doslova taková farmárčina. Jo, ale zároveň abych nezapomínal ani prostě na Liverpool třeba, který je za mě, má taky fakt dobrý kádr. Jasně, že má, ale... A nebudou hrát Ligu mistrů. A já tak tomu to vyhrali iba raz. No jasný, ale myslím i v téhle sezóně, že podle mě jako Arsenal a Liverpool na tom budou hodně jako podobně. Já se taky myslím, ale mám takovou jakože odvážnou predikci, že City bude mít trošku útlum. Jako teď už jako, ty jako během, boží, no. Že jako během dvou let ztratili fakt hodně jako těch vůdčích osobností, že od Fernandinha teďko přes Gündogana, možná Bernardo Silva, že zkrátka jako tam bude ten logický menší sestup, neříkám, že jako budou mimo Ligu mistrů nebo nějakou takovouhle blbost, ale myslím si, že tam bude jako menší propad, že se prostě, že to třeba nebude ani jako že na úroveň třeba 80 bodů, dejme tomu. Ako ponúka sa to aj hľadom na to, že proste dosiahli to najviac, čo sa zdalo. A i väčšina tých hráčov sa to táha. Že proste prirodzene príde také uspokojenie. Jakože víš to, kdo je zachraňoval na konci sezóny, kdo ty zápasy rozhodoval? Kevin De Bruyne, ktorý bude zase o rok starší, a Gündogan, ktorý je pryč. Mm-hmm. Takže teď oni musí najít nový hrdiny. Nevím, jestli jakoby už dorostli pro to, aby to byli schopní jako nahrazovat. Jo, ale aj napriek tomu, s čím samozrejme súhlasím, mi to príde také ťažko predstaviteľné, že by zrazu sme tu mali takúto zmenu na pozícii. Ale vravím, to nie je podložené nejakými faktami, číslami, ničím. To je proste taká moja predstavivosť, že si to proste neviem predstaviť tak vizuálne. Neviem, či ma chápeť, ako to myslím. No, ja to chápu. No. Jakože, ja to mám vlastne ako podobne. Říkam si, ako jasne, môže přijít útlum práve po tý sezóne, že měli treble, vyhráli to nejvíc. Prostě. Môže tam byť problém s motivací. Ale i kdyby měli problém s motivací, tak to prakticky si stejně myslím, že by to otočili v té druhé polovině sezóny. No, já si nedovedu představit, že třeba i kdyby nějakým zázrakem skončili druhý, tak já si prostě nedovedu představit, že skončí horší jak druhý to City. Takže to mně přijde jako prostě sci-fi úplně. No. Jakože ten kádr je tak dobrý a Guardiola je tak výborný manažer, že on prostě i v té sezóně, kdy jakoby v uvozovkách byli v píči, tak byli prostě druhý, že jo. Takže tak, no. Otočíme to opäť na Arsenal, ešte sa o City neodbočíme, ale Johnny, v čom si myslíš, že práve má v Arsenal nejakú výhodu proti City? Hodnotíme to zatiaľ, tak môžeš ísť do prestupov, alebo celkovo, že v čom proti má navrh? No tak ten tým už teďko má svoj pík, ako je z hľadiska toho, ako skúsenosti tých hráčov. Ako myslím City?
Zatímco jako okay. Arsenal je stále na vzestupu a ještě jako by nenašel ten svůj strop. A je vlastně dobrý, že ho ještě nezná. Takže vlastně to může být jako ten potenciál, ať už to můžeme rozebrat ještě více, ať už jsou to hráči, ať už jsou to trenéři, a ať už je to vlastně i ten management nad nimi, tak jsou to pořád jako na své pozice hrozně mladí lidi. A vlastně v tu chvíli ty ještě neznáš svůj strop a tím vlastně jakoby můžeš porazit ten tým, který už jako se snaží jenom zůstávat na té špičce. A je spíše to, a vlastně to, co jim chybilo, jako dejme tomu už herně nebo takticky, tak si myslím, že v minulý sezóně si ty daleko víc vlastně ty zápasy, ty klíčové zápasy, ať už je to vlastně jako těžko představitelný nebo takový jako netypický, tak oni ty zápasy získávali i silou a třeba jakoby silou ve vzduchu, kdy tam máš jako tu osu Haaland, Rodri a Ruben Dias, tak to jsou prostě hráči, kteří neprohrajou souboj. A myslím si, že i tímhle směrem Arsenal se vydal v tomhle přestupáku, protože ať už Timber, Havertz nebo hlavně Rice, tak jsou zkrátka jakoby silný ve vzduchu. A v případě Rice je to jako i fyzická síla, že ve chvíli, kdy potřebuješ ten zápas jako trošku víc ubojovat, tak samozřejmě tam nebude hrát Havertz, ale dáš tam prostě Rice s Partem třeba. A jako vlastně v tomhle tom si myslím, že jako se Arsenal může posunout, že ve chvíli, kdy ten zápas se nebude vyvíjet dobře a nebude stačit ten jejich jako dominantní přístup k tomu zápasu a prostě hodně kombinační styl a tak, tak vlastně můžou tam dát ten plán B a mít jako třeba i tu větší jako presence ve vzduchu, protože i to je vlastně věc, proč přichází třeba ten Havertz, protože jedna z jeho největších předností jsou jako útoční hlavičky. Ak sa teda presunieme k tým konkrétnym nákupom, Johnny spomenul Havertza. Luky, my si robíme vždycky z Havertza prdel, že proste inflácia a tak ďalej a tak ďalej. Určite sme ten prestup už rozoberali v nejakom rozkecáno, ale prešla nejaká doba, možno sa ti nejako zmenil názor, lebo to môžeš nejako viac rozvinúť, možno na to zareaguje nejako Johnny. Ako hodnotíš Havertza? Lebo ty si ho v úvode podcastu označil squad player. Mm-hmm. Tým pádom sa, keď sa povie squad player, tak ja si predstavím Asensia, napríklad. Ale za Asensia nezaplatím 65 miliónov. Mm-hmm. Tak to a nebude mu plat, ak sa nemýlim, 200 tisíc, Johnny? Nieco takového, ako tej správy sa rúzni. Nieco takového. Kolem 200 no. Určite bude mý. Povedzme 200 tisíc. Tak to pre mňa nie je akože nejaký etalón proste squad playera. Jako chápu, já bych to za něj taky samozřejmě nezaplatil, takovýhle prachy, ta cena jako je přestřelená, já si najdu jenom kolik odehrál Asensio minut minulý rok. Jenom mě to zajímá, jakože Asensio sekundu. Má tam nějakých 1400, 300. Já už to pozorám klidně. Necelých, dejme tomu 1900 minut, necelých 2000 minut. Tak si myslím, že bude mít jako lehce víc, ale bude to dost podobný, si myslím, jako ta minutáž Havertze. Jako měl Asensio v Reálu teďka v té poslední sezóně, tak jako v základu pravděpodobně nebude, že jo. Ale zároveň je to jako... tomu? Tak nedovedu si spíš představit, kde. Jako já si představuji, že tam bude Declan, Partey a Odegaard uprostřed. A nemyslím si, že by nahradil Jesuse v základu. Ale očekávám to, že bude hrát. Jak místo Jesuse, tak na té desíce. Že na obou dvou těchto postech bude během té sezony nastupovat. Někdy z základu, někdy z lavičky. A potom jako hrát bude, ale neočekávám, že na nejdůležitější zápasy sezony bude v základu. To si myslím, že bude na lavičce. Pokud samozřejmě někdo nebude zraněný, jo, aby to s nikdo nevytrhával z kontextu. Tak v momentě, kdy budou všichni hráči ready, tak neočekávám, že by měl být jako v základu. Ale samozřejmě se to může změnit. Třeba přijde a prostě Jesusovi se přestane dařit, tak bude hrát on v základu místo něj. To se samozřejmě může stát, ale podle mě teď momentálně není očekávání, že by měl hrát jako. Že by to na něm mělo stát. Nebo aspoň to je jako můj pohled a moc si to nedovedu představit. Takže ta částka je samozřejmě přestřelená. Na druhou stranu, oni tam prostě potřebují kvalitní hráče na lavičku. Tam byl obrovský problém, že tam jako nic Trossard proti... Trossard byl januára. No jasně, Trossard jako skvělej, ale víš, potom tam byl Nketiah, který já vím, Johnny má rád, ale
prostě není to týpek, co ti bude vyhrávat ligu, že jo? Porazí tak maximálně United gólem, to je všechno. Mm-hmm. A jakože... Takže hráč typu Havertz zároveň jak je univerzální a je dobrý jako bez míče, což prostě je, samozřejmě děláme si prdel z toho, že má hodně náběhů za 65 míčů, ta cena je samozřejmě jako úplný úlet, ale kdo ty ceny prostě určuje, stejně tak cena za Antonyho byla úplný nesmysl, že jo? No bola, samozřejmě, ale tak to teraz... My to nehodnotíme United, ale hodnotíme Arsenal. Jo, jo, chápu, chápu. Jako ta cena je za mě mimo. Ale tak, hele, tak když vezmeme podobný přestup, jo, tak berete cenu za Mounta jako adekvátní? Jo. No a jenom o 5 milionů vlastně jako levnější než Havertz. No jasně, ale jako Mount byl za poslední 4 roky a nebo 3 roky dvakrát nejlepší hráč. Havertz má 2 roky do konce smlouvy a Mount má rok do konce smlouvy a Havertz měl lepší sezonu než Mount. Jako tuhle poslední. No. To asi teoreticky jo, ale za poslední 3 roky byl prostě Mount dvakrát nejlepší hráč sezóny, celý Chelsea. No jasně. Nebo možná za poslední 4, abych úplně nekecal. Ale buď za poslední 4 nebo 3 byl Mount dvakrát nejlepší hráč celý Chelsea. Jakože... No a tak tě, že ho kupuješ v tuhletu chvíli, kdy prostě Mount se nedostával do sestavy, Havertz byl pořád top 2 nejlepší ofenzivní hráč Chelsea. Takže jako, ale v té nejhorší Chelsea, jaká byla. No jasně, ale tak víme, jakou má historii, jakou mají ofenzivní hráči Chelsea historii, že vlastně ve chvíli, kdy přišli do Chelsea, tak rozhodně neměli takový čísla jako předtím. A když z Chelsea odešli, tak naopak se jim začalo dařit víc. Takže jako v tomhle tom bych navíc jako jdou dokonce k městskému rivalovi. A vlastně ten 5-milionový rozdíl mezi Mountem a Havertzem mi přijde opodstatněný už jenom tím, že Mount měl rok do konce smlouvy a Havertz 2, plus možná ještě tam nějaká byla opce, a navíc to, že jde jakoby k přímému městskému rivalovi. Ale od té doby, jako co tam přišel, tak ani jedna jeho sezona nebyla dobrá. Havertze. Říkám, ale jakoby v kontextu celý Chelsea byl to jejich druhý nejlepší ofenzivní hráč. Kámo, to nechceš srovnávat tady se Sterlingem, který dal 2 góly, ne? Jakože on jemu se nerozumí. No ale tak bereš to v kontextu dobrá, toho týmu. Ani když Chelsea... No, tak... Já vím, ale my neberem kontext, ty ho nekupuješ kvůli tomu, že půl roku byl nejlepší z napůl postižených. No a tak to je jako, kdyby bereš... teďko necenil Rice, jakože byl nejlepší ve West Hamu. Ale já, a ty by si vzal Rice, kdyby teďka půl roku hrál dobře a předtím 4 roky byl v píči, to přece nedává smysl. Ty toho hráče bereš za to, že dlouhodobě nějak hraje, ne za teďko, to, jak poslední půl rok. Já teďko neříkám, že, jako že to není jako bezbřehá obhajoba Havertze, jenom říkám, že ta cena, když jako obhajuješ cenu za Mounta, tak nemůžeš kritizovat cenu za Havertze. No právě můžeš z toho důvodu, že se na to nedívám jenom tak, že ta cena není za poslední rok. No ale máš ta různý faktory, za to, jaký že? Je to fotbalista. No ale tak máš no, jasně, rok do ale konce smlouvy. Nemůžeš přece srovnávat, když si dáš poslední 4 sezony, nemůžeš přece srovnávat to, jak hrál Mount versus to, jak hrál Havertz. To ale kolikrát si jako ty mimo. Kritizoval částku jenom za to, že měl ten hráč rok do konce smlouvy? No jako to je pravda, no. No. Tak teďko tady máme přímý dva vlastně případy, kdy jednou to je rok do konce smlouvy a ten druhý hráč má 2, možná i více letou smlouvu. A ještě tam máš ten kontext jako toho, že je to přímý rival. No jasně, dobrý, je to jako přímý rival, je to hlavně hráč, který ho tam jako nechtěli, to je taky dost důležitý. Jako no tak nemyslím si, že Havertz by byl ani nechtěli. Nemyslím si, že Havertz by byl první na seznamu toho, kdo koho chtějí prodat. Oni by se ho tam klidně jako nechali za Nkunkem jako na dvojku. No nechali, ale když přišla taká ponuka, to se na ně odmítli. Ale zároveň to nebyl první čekali, hráč. Že za ní dostanou maximálně 40, že jo? A zároveň Mount s Havertzem rozhodně nebyli první hráči, který by chtěli prodat. No to ne, ale jako podle mě určitě nemůže srovnávat prostě Mounta s Havertzem, jakože za ty sezony v Chelsea, to je, no to jako já chápu, že ho chceš obhájit za každou cenu, jako říkám, já že ne. Rozumím. Jenom říkám, no právě, že jo, je to opět milionů a říkám ti objektivní faktory, který ovlivňují cenu toho přestupu. No a čím si to Havertz zasloužil? No a čím si to zaslouží Mount, který byl jeden z nejhorších hráčů? No byl dvakrát nejlepší hráč celého klubu. No a kdy? Koupil by no si... z posledních 3 sezon dvakrát, nebo z posledních 4 sezon dvakrát. To není jako před 15 lety. Havertz od té doby, co přišel, tak celou dobu ho chtějí vyměnit. Mount od té doby, co přišel, kromě posledního půl roku, byl nejlepší hráč celého klubu. No možná jeden to rok, jsou podle ten, mě... ten měl možná dobrý rok pod Tuchlem.
kámo, kdyby k vám přišel mount, tak jakože otočíš jenom jako na to stejné. No ne, jakože jako, mount není můj oblíbenec dlouhodobě, protože si myslím, že je to jakoby hráč, který má jakoby trošku něco od každého, ale vlastně není v ničem extra dobrý. A vlastně do současného Arsenalu se rozhodně jako víc hodí Havertz, protože má jakoby co nabídnout, že je v něčem skvělej a v něčem třeba špatný. Ale není to, ale zatímco Mount je prostě hráč, který jako zvládne tak trochu všechno a zároveň ničem extra nevyniká. Což je jako pravda, to je přesně to, co United hledá, no. Hmm. No jasný, tak proto říkám. Za mě potom tu ještě nějaké další faktory, jako je například home ground status. Ale i když odhlídneme od těchto faktorů home ground status, prostě fotbalově to je úplně neporovnatelný. Havertz od té doby, co přišel do Chelsea, tak se neprosadil ani jednu sezonu, ani jeden rok nebyl dobrý, ani jeden z těch všech, od začátku. Zatímco Mount byl dvakrát nejlepší hráč celého klubu. Jestli tohle nestačí jako faktor. No tak v minulém jako podcastu se zastával Havertz, že on nenaplnil potenciál, ale pořád byl vlastně v hodně zápasech prostě starter a byl to pořád jakoby jedna z prvních voleb pro Chelsea na danou pozici. Mhm. Mhm. No a však to je jakoby pravda. No teď jo, tak já říkám, že teďko jako co hledal, tak by vždycky nějakou tu cenu prostě určuje nějaká poptávka. Arsenal poptával tak prostě hráče s nějakým skillsetem a doufá, že to bude Havertz. United hledali nějakého hráče a dostali Mounta. A oba ty týmy doufají, že se jim vyplatí, ale vlastně ta cena je jakoby srovnatelná. Já to asi poviem tak, že ja by som žil, keď za tohto Havertza 65 nedám. A za Mounta okamžite. Ja nehovorím, že okamžite. Ale proste tých 55 mi príde ďaleko adekvátnejších za výkony Mounta ako za Havertza. Tak to sa môžeme baviť až za rok, až vlastne uvidíme, nejako, jak ti hráči performujú. No, nemôžeme, my sa to musíme baviť akoby teď, že jo, pretože ty si ho kupuješ teď, ty si ho nekupuješ akoby za rok. No ale znáš ho. Jasné, že o rok možno povieme, že no, jasne. Ja neviem. No že ale tak nákup znáš ho jenom v kontextu. Declan Rice bola najväčšia blbosť, ktorú Arsenal urobil a nákup Havertza bola tá najlepšia. No samozrejme. Každý jo, postup. Jo, samozrejme, v pohode sa o tom bavíme, to ako neříkám, spíš ako dá. O to, že jako i tohle vlastně musíme zohledňovat, že ty hráče známe jenom v kontextu Chelsea, které vlastně v dosti ohledech jako dost specifický tým a i tím, jaký trenéři tam působili, tak dost často tam ty hráči vlastně byli jako upozaděný oproti tomu systému, který ten tým hrál, že? No jasné, ale jakože každý hráč má za sebou nějaké objektivné příčiny, že někdo se neaklimatizuje, někdo neví jazyk, někomu nesadne manažer, někdo je kretén, nevím. Prostě za každým najdeme nějaký ten důvod, že prečo nie, alebo prečo neúspel. To málo kedy u nějakého hráča si povie člověk, no tak ten na to nemá. Prostě každého hráča vieš pre mňa obhájiť. Vieš obhájiť pre mňa ešte Hazarda v Real Madrid, lebo prostě povie, že mal tie kotníky zničené a že prostě sa zranila, dovidenia. Ale neviem, keď sa to čisto pozeráme z takého hľadiska, že jasný. Zaplatí, nezaplatí, tak za mňa, proste ja by som 60 za Havertza nedal, alebo inými slovami, keď to tak všeobecne z tých hráčov zoveralujem, tak radšej dám 55 za Mounta, u ktorého mám nejaký predpoklad, aj keď má ten ročný kontrakt, že proste v tej Premier League sa presadil. Vieš, to Havertz bol v Premier League, myslím, dve sezóny a ani jedna nebola taká, že by som si povedal, wow, ten Havertz na to má. Kdež to možná u Mounta už 3 dokonce, ne? Alebo ne, asi 3. Jo, asi 3. Kdež to u Mounta proste, kdež to u Havertza fakt bol 2 roky v Premier League a ani raz sa nepresadil. Může být, ale vlastne po celou tú dobu byl Havertz proste jeden z tých hráčov, ktorí nastupovali v základní sestavy, i když Chelsea mohla tam dovolit hrát v podstate kohokoliv. Ale to je jedno. Máme tady ešte další vlastne kontext z pohledu hráče. Tak vlastně Mount dělal všechno pro to, aby bylo vidět, že chce z klubu odejít. Zatímco o Havertzovi jsme neslyšeli vůbec nic, jako že by vlastně jako měl odcházet předtím, než se oznámil to, že ho chce Real Madrid. Takže jako myslíš, že povahovost? Ne, jako že vlastně jako snižuje ti cenu toho hráče, když on řekne, že chce odejít. Zvlášť, určitě, když má no, tak jako, no určitě. Jo, tak Mountovi hlavně chtěli nabídnout tu smlouvu, akorát on, nebo nabídli mu ji, akorát on ji odmít, že jo, chtěli, toho Mounta si chtěli jako udržet, akorát on s nima úplně přestal komunikovat, že jo. Tam to byly první slova Pochettina, nebo nevím, jestli to byly přímo slova Pochettina, anebo jestli to jenom sdíl Fabricio, že chce za každou cenu udržet jako Mounta.
tak to bylo nějak se to objevilo, Fabrizio to dával na storku po tom, co vlastně Pochettino podepsal, akorát, že Mount vlastně chtěl z té Chelsea jakoby odejít, přestal jakoby s nima komunikovat a v úzovkách ten odchod vytrucoval, ale rozdíl je asi v tom, že jeho vůbec pustit jako nechtěli. Zatímco na Haverce přišla nabídka a okamžitě to bylo takový, ať už to byl Real nebo Arsenal, tak to bylo vlastně okamžitě stylem, že jo, jsme ready ho prodat. Jo, ale jak já říkám, že obě ceny můžou být vlastně jako neadekvátní nebo obě adekvátní, ale přijdou mi právě jako srovnatelný právě z těchto důvodů, že máš jako ty objektivní argumenty přesně proto. No. Přišel tým, co chtěl koupit Haverce, koupilo za tu cenu, za kterou ho Chelsea chtěla prodat. Zatímco tam jako by... Hele, já ti dám ještě jako jedna věc, no. Že Havertz přicházel za nějakých 75 asi, že jo, cca. Myslím, že to bylo vyše 80. Tak 80, ok. Tak za 80 přicházel jako jeden z nejlepších hráčů Bundesligy, myslím, tam dal snad 20 gólů za rok. V Chelsea, no. Teďka jsem koukal, má 19 gólů za 92 zápasů. Což na ofenzivního hráče podle mě jako úplně tragický. A odchází prakticky za podobnou cenu minus, já nevím, jaký tam byly bonusy, jaká tam byla základní částka, ale dejme tomu, odchází za podobnou cenu po tom, co byl 3 roky neúspěšný. Transfermarkt uvádza 80 milionů příchod do Chelsea a 70 odchod do Arsenalu. Takže máš 10 milionů rozdíl o tom, že ti přichází hráč, který byl prakticky jeden z nejlepších v celý Bundeslize a pak ti po 3 letech, co byl neúspěšný, jako jednoznačně neúspěšný, tam o tom to se asi shodneme, že tam nemůže být řeč, že by byl jako úspěšný v Chelsea, tak za 3 roky, co byl jako neúspěšný, tak ti odchází jenom o 10 milionů jako levnějc. Tam je podle mě jako vidět, nebo aspoň jako z mýho pohledu teda, jako jasný faktor toho, že ta cena jako minimálně takhle jako nedává prostě smysl, anebo jasně pro Arsenal, co se týče nějakého squad buildingu, od toho, jaký on má skill set, OK. Dejme tomu, že ho i třeba potřebovali, nebo prostě potřebovali nějaký ofenzivní hráč, jestli to bude Havertz nebo někdo jiný, asi ve finále jedno. Ale když si srovnáš to, za jakou cenu přicházel a jakou měl sezonu, nebo jaký měl sezony, versus to, kdy odcházel, když vysloveně jako 3 roky ze 3 let se mu nepovedl ani jeden, tak to podle mě přece nemůžeš říct, že ta cena jakoby je za to v pohodě, že jo? Jo. Nebo aspoň z mýho pohledu teda. Jako ne. No jasně, jako já neříkám, že ta cena je adekvátní, jenom jakoby říkám, že když obhajuješ Mounta, tak nemůžeš jako rovnou hodit Havercův přestup do koše, protože mi jako ty argumenty přijdou dost vlastně jako na podobný úrovni. Ale posunul bych se dál, protože bychom se tady motali v kruhu. A tak. Mhm. Môžeme prejsť na Timbera, ktorý vlastne prichádza do Arsenalu. Tam sa asi všetci zhodneme, že cena je fantastická. Aspoň myslím, dúfam, že to Johnny nebude kritizovať. Asi na to nemá dôvod. Prichádza teda Timber s cenovkou teda 40 miliónov plus 5 miliónov teda bonusy. Aspoň to uvádzal v poslednej správe Fabrizio Romano. Ak sa Luky nemýlim, tak za Timbera sme my minulé leto dávali 60. Že to bola podobná cena, ako ste nakonec dali za Lisandra. Alebo podobná. Jo, jo, no asi... já mám pocit taky, no, že to bylo podobné jako za Alessandra, no, nějakých, já nevím, 55, 60, něco jakýho. Ale ne teďka, jestli okay, Debrach nebo Timber... Eurech, ale uvažujeme tohle nějak o 10-15 míň, nebo něco takového, možná 20. Asi tak. Ďalej, čo tam sa chceš povedať? Jo, on bol vlastne dohodnutý, ak sa nemýlim na tých podmienkách, ale potom ho vlastne Van Gaal presvedčil, lebo sa blížil World Cup. To je nejaká minulosť Timbera, teraz prichádza tých 40 plus 5. Hráč, ktorý vlastne v tejto sezóne nastupoval na pozícii stopéra. Tento prestup pre mňa ani niekde nejako kritizovať, tak sa rovno spýtam, že ako si Johnny spokojný s týmto príchodom a čo od tohto hráča očakávaš na ihrisku, respektíve na akých pozícií, čo vlastne sa príchodom Timbera mení, aby som sa vykoktal? Já se nemám jakože tolik nasledovanýho z té hry, jako neviděl jsem tolik zápasu Ajaxu, viděl jsem ho v zápasech Ajaxu Ligy mistrů a v nějakých zápasech nizozemský repra. Nicméně je to hráč, který je schopný zahrát jak tu pozici Whitea, tedy prostě klasického pravého obránce, je schopný zahrát normálního centerbacka na pravé straně a hlavně je schopný zahrát i invertovaného fullbacka. To, co vlastně hrál na jedné straně Zinchenko, tak je vlastně... hodně silný na míči, má hodně dobrý vlastně skillset i
co se týče přihrávek, jako včetně progresivních pasů, takže vlastně je to v podstatě jako defenzivně lepší Zinchenko, i když Zinchenko je možná trošičku lepší jako ofenzivní části hry, ale dá nám jednak tuhletu variantu. Další věc, že je schopný zahrát i defenzivního záložníka, takže to může být jako emergency varianta na tuhletu pozici a dává nám i prostor pro to hrát vlastně podobný systém, jako plánuje Liverpool a jakým hrál Manchester City tuhle sezónu. Tedy, že zkrátka se jako v té útoční fázi už to nebude to, co letos hrál v útoční fázi Arsenal 2-3-5 a teď by to vlastně bylo těch 3-2-5 s tím, že by se vlastně jeden z těch krajních hráčů tedy zase invertoval vlastně do té pozice, kde by byl ten double pivot nejspíš s Ricem a pak tam máme přesně tu pětici hráčů vepředu, což právě dává pozici a ospravedlňuje ten přestup Havertze, protože v tomhle systému nemá ten hráč v tom levém meziprostoru tolik vlastně jako defenzivních povinností jako v tom předchozím, takže tam může přesně jakoby využít i Havertz vlastně proč přichází. Tedy to, že je schopný jako nabíhat prostě druhý vlny, že je silný hlavou a že je docela jako inteligentní, co se týče prostoru, tak vlastně, když se podíváte i na heatmapu Shaky z letošní sezóny, tak on se po většinu zápasů vždycky pohyboval přesně v tom prostoru, který ostatní říkají, že je pro Havertze nejlepší a zároveň v druhý větě jsou schopní jako kritizovat to, že proč hrajeme na Shakově pozici Havertze, ale jako nedává to v tu chvíli smysl. Protože on se přesně bude pohybovat v té pozici, ve které je vlastně, dá se říct, jako nejlepší a ve který byl nejlepší v Leverkusenu. Takže Timber vlastně otvírá možnost hrát Havertze tam, kde je mu to jako nejmilejší. Očekáváš okamžitý teda nástup do základné jedenáctky, alebo kde ho očekáváš teda nejčastější? Lebo ty si pomenul ty možnosti, takovou tu univerzálnost, kam se vlastně dostává Arteta, že prostě i tým štýlom, že máš možnosť 17-18 hráčov, všetci sú brutálne kvalitní, ty nejako rotuješ, všetci sú spokojní. Nazvime to guardiolovský model opäť. Ale kde si myslíš, že to bude proste taká tá priorita pre neho? A že, či proste mieša ten základ? Jo, no tady samozrejme to, co říkám, to som teďko říkal, tak to je tá ideální predstava, s jakou sa nejspíše nakupuje a všechno bude záležet od toho, jak to bude funkční. A no takže tam bude, myslím si, že to bude bitka s Whiteem o stejnou pozici. Ale pozíciu teda s Whiteom, že ten stoper defenzívnejší. No tam ja sa trošičku bojím, že vlastne tam môže ako vzniknúť nejaký pnutí třeba mezi Zinchenkem a Timbrem. Protože... Toto som tiež toho názoru. Protože vlastne nejsem si istý, jestli môžu hrať oba na jednou. Že buď máš vlastne toho invertovaného ako jednoho hráče z jednej strany nebo z druhého. Protože ako on ani Guardiola víceméně nezměnil jako ten svůj systém, jenom změnil hráče, který ho vlastne do té invertované pozice posílá. A myslím si, že Timber nemôže ostať vzadu v úvodzovkách? Môže, rozhodne. Jako úplne tá... Tým pádom nemáš pnutie so Zinchenkom. Skôr konkurencia pre neho, ale z druhej strany. Jo. On je vlastne konkurencií úplne pro nejvíc hráčov. Pre každého. Jo. On je konkurence práve pro Zinchenka, protože nejspíš nebudú hrát oba najednou. On je přímá konkurence pro Whitea, kde bychom hráli stejne ako v týhle sezóne. On je konkurence, respektíve přímá náhrada za Holdinga, ve chvíli, kdy nebude k dispozici Saliba, po případě Tomiasu a tak no. A nebo vlastně ještě jako může být i možnost na toho defenzivního štíta. Takže je takový jako univerzální voják, který si myslím, že zahraje hodně a nemyslím si, že to bude pořád na stejné pozici. A tvoj tip? Můj tip je, že budem hrát to 3-2-5 a že on se bude stahovat vlastně do té pozice toho defenzivního záložníka. Takže Zinchenko odstavený. Může být minimálně jako v těch, nebo takhle, bavíme se jako o ideální sestavě do těžkých zápasů. Že jsem vlastně ochoten vlastně jako si připustit možnost, že vlastně v zápasech, kde nebudeme očekávat nějaký jako nebezpečný výpady soupeře, že by mohli hrát i oba, anebo že naopak dostane příležitost to Zinchenko, protože přece jenom bude asi kreativnější. No a kdyby hrál místo Zinchenka, tak jak by vlastně vypadala ta sestava potom? Tak Gabriel by byl tím levým obráncem, tím akademickým. Timber by byl vlastně jako v tom obraném postavení, by byl normálně na pozici pravýho beka,
ale ve chvíli, kdyby se útočilo, tak Timber by šel do té invertované pozice záložníka. A zase bychom tam hráli vlastně ten čtverec v záloze. A kdyby tam byl Gabriel vlevo, jak by to byl Gabriel, Saliba? Gabriel... Jakože víš, že jako myslím v té jako defenzivě, tam, že to nevychází. No, Gabriel Saliba White. Gabriel Saliba White, anebo by tam mohl být ještě Kivior, protože ten vlastně hrál na konci minulý sezóny vlastně toho jako levýho beka, ale v tu chvíli vlastně Party byl na pozici pravýho beka, který, a on se vlastně stahoval do zálohy ve chvíli, kdy jsme útočili. Takže vlastně... Za mě Gabriel Saliba White ide len o to, že či bude pri defenzíve White stopérom vedľa Salibu, alebo Timber. Jo, tam to jako můžeme postavit několik, tam jde jenom o to, aby na levý straně byl buď Gabriel nebo Kivior, a protože jsou levonozí, a tak, aby vlastně na té druhé straně byl buď Saliba, White nebo Timber. No. Jo, chápu, myšlenom o zbytek té obrany, právě protože Zinčenko je prakticky jako jediný takový jako úplně vyslovený levý back. Tak... Ještě jsem zapomněl jednu možnost, a to je samozřejmě ten, málo jsme nezapomněli, ale to je Kieran Tierney, který nejspíš zůstává a vlastně by hrál jako to pozici toho Robertsona, tady vlastně jako toho rychlého levýho obránce v tříobráncovém systému, což vlastně hraje i ve skotský repre. A čo myslíš, když má šancu Zinčenko jít do té zálohy? No, on může být právě i varianta na tu jako vyšší pozici, kam teďko asi všichni právě vidíme buď Havertze nebo Rice. Takže on tam může hrát samozřejmě. To mi tak napadlo teraz, když tak hovoríme, že ten Zinčenko může být celkom odpálený už po roku, takže toto by mohlo být pro něho místo, kde vlastně nastupuje za ukrajinskou repre. Ale to by mohlo být jako taky zajímavý, aby ho chtěl třeba vidět v záloze, protože vlastně jsme ho tam nikdy neviděli. A otázka je, jestli teďka fakt tak dobrý na tom míči, anebo je tam dobrý jenom jako z té pozice toho inverted backa, kde má hodně času, no. Jako mě by to samotného zajímalo, abych ho tam chtěl vidět na té pozici šaky. A hlavně, že či dokáže být gólový například. No jasně, no. A obecně i jako finální přihrávky a tak, no. Zajímavý. Jo, zajímavý. Luky, čo ty a Timber? Jako super přestup, že jo, to je prostě ideál hráč, který, asi už tady bylo jako všechno řečeno, ale ideální to, že dokáže zahrát hodně pozic, navíc je mladý. Na tom stoperovi mám pořád jako trošku malý otazník, kdyby měl hrát jako čistýho stopera, jak na tom bude jako ve vzduchu, ale to už jsme tam jsou čísla podobné Martinezovi, co já jsem sledoval, no, že to není problém. Jo, to jsem právě chtěl říct, že prostě Lisandro taky přicházel s tím, že ve vzduchu možná problém, nakonec jsme zjistili, že je úplný magor, že jo, takže dost možná to bude podobný i s tím Timbrem. Ale ty jsi mi říkal jakoby něco s bráněním, ne? Že měl nějaký problém někde, nebo to jsme se bavili asi mimo, jako myslím si, jenom když my jsme si volali nebo bavili, tak ty jsi mi říkal něco Timber a bránění, že měl někde problém, ne? Nebo ne? Ne. Timber nemal problém. Fakt? Si nepamětám, že by som vravel. Já mám pocit, že jsi mi ukazoval nějaký čísla, že tam měl problém v bránění, ale možná to byl někdo jiný. Myslím si, že jo, ale je možný, že ne. Já myslím, že on tam měl jako v těch defenzivních statistikách vlastně jako horší čísla, než v tom přihrávání nebo tak. A zároveň to nebyl jako úplně průšvih, jenomže to byly jako jeho slabší stránky. OK. Jo, možná jsem se ho spletl s někým jiným. Jo, keď pozerám čísla a porovnal jsem si vlastně Timbera s Martinezom, samozřejmě porovnáme dve rozdělné ligy, tak čo týka vyvážania lopty, prihrávok vpred, progresívnych prihrávok, tak tam je Timber lepší, aj vo vzduchu je lepší v percentuálnej úspešnosti. V dueloch, to znamená všetky súboje v percentuálnej miere, to znamená koľko ich podstúpil, koľko ich vyhrali, je tiež lepší ako Lisandro. Ale potom tu máme kolónku, že defensive actions, a tam úplně prepadává. Ale no, nevím, to bylo to znamená, co jsi mi ukazoval. No. Ale to právě může být počet defenzivních činností, kterým čelil. No jasný, to může být zaviněný tím, že prostě v Ajaxu... Jsi jako v dominantním Ajaxu v nizozemské lize, která jako nejméně soubojová vůbec. No, takže... Právě, já bych se soustředil skôr na ty duel a percenta, že ty souboje percentuálně a tam je lepší jako Lisandro. Ale co týká defenzivních akcí, že mal trikrát menej ako Lisandro, to pre mňa nie je problém, lebo je to proste urobené celkový počet. Hej, takže... Yes.
Inak tie čísla sú fakt... Proste, keď sa pozrieke na ten typ grafu, ako vyzerá, tak je to proste... I záložník. No. Trošku, no, záložník, ale rozšírený Lisandro. Že vlastne, keď možno sa príde do tej premiéry, tak sa to možno úplne že stvrkne na tú úroveň toho Lisandra, že to budú vlastne podobní hráči. Mm-hmm. No, som zvedavý, ako ja som na ne fakt zvedavý, akože príde mi to ako skvělej přestup, i ta cena mi príde až ako zvláštne malá. Divím sa, že sa o nej nezajímalo i víc týmu s touhle cenou. Zajímavý a pro Arsenal podľa mňa ako úplne výborný přestup, akože po poměrce na výkon dosť možná nejlepší z tých tří. No. No a ideme na ten úplne najväčší nákup, a to je vlastne príchod Declana Ricea, kde ako sme už povedali, od Declana sa bil Arsenal Manchester City. Nakoniec sa Manchester City poslal 80 miliónov, Arsenal to v úvodzovkách prebil na 100, na čo už City odmietalo reagovať, takže nakoniec teda Declan do Arsenalu. Johnny, veľká spokojnosť, nespokojnosť, ako hodnotíš tento deal? No tohle až ako úplne osnovej přestup, dá se říct, protože jako během těch 4 let, z toho známe z Premier League, tak ho chtěli v podstatě úplně všichni. Chelsea, United, možná i Liverpool po něm pokoukával. Zkrátka jako tohle byl vlastně první leto, kde byl jako doopravdy k dispozici a kdy měl odejít. A jako okolnosti nahrávaly tomu, že si myslím, že ani jiný týmy se jako nemohli toho souboje zúčastnit, což Arsenal jako ulehčilo situaci. Tak samozřejmě tam ten, že teď budou asi úplně všichni říkat, že jako City tam dali tu nabídku jenom, aby jako navýšili cenu. Může být, může to tak úplně v pohodě být, často se tak stává. To jsem se na to chtěl taky zeptat, to mě napadlo. Jo, a už jenom to, že vlastně West Ham celou dobu ten přestup držel hodně jako veřejně, že vlastně jakkoliv se to jednání nějak pohnulo, tak okamžitě to hned bylo na Twitteru a ještě to bylo vlastně od Gianluca Di Marza a ještě to byly takové jako pro Arsenal ty negativní zprávy většinou šly od něj a je tam i nějaká minulost, že tenhle ten novinář, byť jako italský, moc se o anglický přestupy tak nezajímá, tak vlastně tam je jako nějaký propojení na West Ham, takže on jakoby posílal ty, dejme tomu, ověřený zprávy ven, a což jako Arsenal rozhodně neulehčovalo tu situaci, ale jakoby si ty, myslím si, že to by toho hráče bralo hned a zvlášť, když jako potřebujou ten tým jako nějak každou sezónu oživovat a tohle byl jeden z těch nejlepších hráčů, který by tam mohli přivést, tak si nemyslím, že by to bylo jako jenom umělý zájem. Nicméně oni mají prostě tu politiku nastavenou, že, jako, že si toho hráče cení na nějakou cenu a víc jako nezaplatí. Vystřelil minulý sezónu Kukureja, že bylo to případ Maguirea a jako dalších přestupů. A ještě jedna věc, vlastně vycházím jako z právě vlastně datových analytiků, kteří říkali, že ještě v lednu, ještě předtím, než Enzo přestoupil do Chelsea, tak říkali, že tohle tu sezónu, nebo respektive v létě, tak budou na trhu 3 záložníci, kteří můžou mít 100 milionovou hodnotu z hlediska toho, jaký skillset nabízí, že vlastně nemají žádnou vyloženou slabinu a jsou schopni zhrát v té záloze jako hodně, nebo jako obsáhnout jakýkoliv úlohy, které jim trenér zadá, jsou silní na míči a zároveň mají dobrou mentalitu na to, aby mohli přestoupit do top týmu. A to byly Rice, Bellingham a Enzo Fernandez. Takže jako z tohohle pohledu si můžu jako obhájit tu 100 milionovou cenovku. Samozřejmě to, že jde vlastně v rámci Anglie. Homegrowth a teda, Ale jakože můžeme se rozhodně bavit, že je to přestřel, ale v tomhletom případě jsem rád, že ten přestřel padnul. Protože to je hráč, který má silnou hlavu, což je jako oproti přestupu Pepeho, u který tohleto rozhodně jako nebyla žádná jistota, tak z toho mám jako mnohem větší radost. Souhlasím, za mě Declan je prestrel, ale Arsenal taky prestrel, pro mě možná potřeboval urobiť, teraz nevím, že mají každého hráča nějak brutálně preplácať alebo něco, ale... Keby to neurobili, tak by sme možno kritizovali, že zase nemíňajú peniaze. A tak vlastne ukázali, že áno, sme tu, rátajte s nami, dokážeme proste vyplatiť a byť tu s najlepšími. Takže za mňa je to taký... Jako byl to jako statement, presne jak říkáš. No. Toto som chcel presne povedať, len som nevedel nájsť to slovo. Je to proste statement, podpis, ktorý Arsenal musí urobiť, lebo my sme tak vždy s Prážom špekulovali, že... No, aká bude ďalšia sezóna a tak ďalej. A keby ten Declan neprišiel, tak by sme možno špekulovali zase.
a možno aj trošku budem, aj teraz by trošku nešpekulovali, že čo Arsenal, ale toto je proste nákup, ktorý proste jasne ukazuje brutálne ambície Artetu, majiteľov, koho len chcete. Že proste dokázali priviesť takého hráča. Mm. Čiže... Jo, ale, jo. A ešte, fantastický nákup. A ešte to vlastne, proč sa do toho ako závodu neangažovali další týmy, tak vlastne od začátku všechny ty správy říkali o tom, nebo mluvili o tom, že Rice chce do Arsenalu z mnoha důvodů, tím, že vlastně chce zůstat v Londýně, chce hrát Ligu mistrů, tak vlastně už tím se ten pool zúžil v podstatě jenom na Arsenal a to, že vlastně by za další takovou nabídku musel buď pryč z Anglie, což by vyžadovalo asi to, že by museli hodně přeplatit, anebo že by musel na sever Anglie, což se mu taky úplně nechtělo. A navíc to, že Manchester United ani vlastně neměl tu finanční sílu, aby si mohli za jedno hráče na pozici, kterou nepotřebujou jako na prvním místě, tak by se nemohli dohledat prostě 100 milionovou částku. Tak my jsme v reálně neboli. No jasně, právě. Že říkám, že to vyřadilo, Chelsea vyřadilo to, že je úplně vlastně mimo pohárovou Evropu a to, že mají jako spoustu problémů jinde a můžou vlastně nakupovat až teď z hlediska toho, že museli ještě uzavřít ten účetní rok a teda. Tak vlastně zůstali jenom, a i v tom minulém podcastu jsem mluvil o tom, že náš jako reálný konkurent, teď když to budeme brát nějak objektivně, tak na přestupovém trhu je Manchester City. Protože mají jakoby finanční sílu a zároveň mají prostě sportovní projekt, který je může být považován za lepší, než je ten Arsenalu. A ještě i Fabrizio o tom mluví, že jo, a spousta by o tom vyšlo článku, že Arteta zpracovávala Rice v podstatě půl roku a vlastně dokázal ho natchnout pro ten jeho projekt. Což je mimochodem jako docela důležitá věc ve všech těch přestupech. No. Že vždycky se mluví o tom, že Arteta je jako hodně přesvědčivý a že se jako angažuje i v těchto vlastně i v těch přestupech, že dokáže vlastně se ty hráče získat na svoji stranu. No. Mm-hmm. Mm-hmm. Luky, Declan Rice oficiálně teda do Arsenalu. Mm-hmm. Ohodnoť to. Důležitý nákup, nedůležitý nákup. Jako ten přestup je prostě výborný pro Arsenal. Je to přesně hráč, který ho potřebovali. Ta cena je samozřejmě vysoká, ale tady je to za mě... Je to prostě cena, za jakou chodí nejlepší hráči a Declan je jeden z nejlepších hráčů v lize, dokazuje to už několik let, takže s tou cenou tady vůbec jako nemám problém a zároveň je i statement pro mě. Pro mě je větší statement to, že prostě porazili City v tom závodu. Jakože, že kdyby Declan řekl, že chce do City, tak by s tím vezmem prostě nic neudělal. Víš, že prostě on by řekl, chci do City, tak oni by se s nima prostě museli nějak jako ve finále jednat. Že by ho nechtěli pustit zadarmo, že jo. Ale evidentně jakoby chtěl do Arsenalu a chtěl do Arsenalu více do City, takže to znamená, jakože dobrou práci ať už Artety nebo vedení, nebo kohokoliv, kdo se jako na tom účastnil. A tenhle přestup jako je fakt výborný. Jednak může hrát na pozici toho Shaky, to znamená Vejš, stejně tak může hrát na pozici Partyho, když on nebude mít formu, nebo je to za mě fakt jako geniální hráč. Já samozřejmě do United bych si ho přál taky, ale věděl jsem, že vůbec nejsme jako, že tam o nás ani není řeč, protože, jak už říkal Johnny, tak prostě nás tlačí bota někde jinde, respektive finančně jsme si to jako nemohli dovolit, protože potřebujeme těch hráčů mnohem víc. A takže jako dává za mě smysl, že šel do Arsenalu a jsem na něj zvědavý. Mě zajímá i na jaký bude hrát pozici, jestli bude hrát právě Shaku, nebo jestli bude hrát Partyho a kde prostě a jak bude hrát a tak. Bude na něj samozřejmě velký tlak, že jo. Je to Angličan, šel fakt za raketu. A no, vlastně ne, Bellingham šel za víc, že jo. Podobná čiastka. Podobná čiastka, no, ale myslím, že on tam měl nějaký větší bonusy, ale... Asi Bellingham má nějaké větší bonusy, jo, ale jak se bavíme o tom prvom čísle, no, člověk je na stůl v úvodzovkách, tak to je rovnaké. Je to srovnatelné, hlavně potom, když se bavíme třeba i zpětně o přestupech, tak vždycky na Transfermarktu je jenom ta základní částka. No jasné. Jo. No, to takže... je nejdůležitější vždycky, no. Jo. Takže za mě jako skvělej přestup a tohle je jeden z důvodů, proč si právě myslím, že když ti přijdou takovýhle hráči, tak ten Arsenal prostě musí mít ty ambice vyšší, no, než měl jako před tou minulou sezonou, že jo. Otázka, že čo je to vyššie, protože vyššie ísť bude velmi náročné. No jasný, a myslím, bude, no. Byť tam hlavně na konci sezóny. No jasný, Arsenal už dokázal byť tam dlhodobo, ale jo. Na konci tam nebol, no, toto bol
jeden z tých najväčších problémov, ktoré sa v minulej sezóne nejako stali a ukázali, že ešte to teda nebolo. Takže asi toľko k tomu. Ešte by sme tak na chvíľočku mohli v rýchlosti teda prebrať kontrakty, ktoré teda boli podpísané v nejakej nedávnej dobe. Je to vlastne čerstvý kontrakt pre Salibu do roku 2027 s opciou. Kontrakt podpísal pred pár mesiacmi aj Saka, Reece Nelson, taktiež do roku 2027 s opciou do roku 2028. No a kontrakt podpísal aj mladý Ethan Nwaneri, ktorý dokonca cestuje aj na tú túr, áno, na to turné, aj napriek tomu, že ešte nemá ani 17 rokov a on vlastne podpísal iba tú scholarship zmluvu s tým, že samozrejme, keď mu bude 17 rokov, tak zmluva už bude tá z kategórie Pro Deal. Takže to sú nejaké nové kontrakty, všetko, no všetko nie, ale Saliba, Saka, chystá sa kontrakt pre Odegaarda, to sú všetko kľúčové podpisy. Johnny, tak ako by si to zosumarizoval tak nejako komplexne? Deje sa asi presne to, čo sa očakávalo a môžeme tak Salibu, Saku, Odegaarda asi zaradiť na ten zoznam tých, dá sa povedať, nákupov, lebo toto sú brutálne podpisy. No, ako rozhodne. Je to jako vymazává takový ty pochyby o tom, jestli ti hráči tam budou chtít zůstávat nebo ne. A vlastně máme ty nejdůležitější hráče a vlastně jako všechny hráče máme podepsané na dlouhodobý smlouvy. Každý z těch podpisů má trošku jako jinou hodnotu, nebo na stejnou úroveň bych řadil asi, že teďko Saka, Saliba, vlastně i Ramsdale podepsali, tak to jsou zkrátka jako už klíčoví hráči té sestavy, kteří zkrátka jako tímhle dali najevo, že, nebo tak nějak jako legitimizovali ten projekt, protože se mu upsali a dávají jako veřejně najevo, že mu věří, takže to je i vlastně další páka třeba pro další hráče, kteří do klubu přichází. A o kvalitách těch hráčů se asi úplně nemusíme bavit, byť možná, že jsou nějaké otazníky u Ramsdale, jestli to bude jako ten koncový brankář pro jako tu nejúspěšnější část tohohle projektu. A pak máme vlastně Salibu, o kterém se jako nejvíc mluvilo, jestli vlastně jako ten kontrakt podepíše, ale myslím si, že jako tahle sezóna ho vlastně přesvědčila o tom, že tady chce být. A pak máme Reece Nelsona, což je vlastně docela zajímavý hráč v tomhletom ohledu, že vlastně i on sám, on si mohl vybrat jít do jako jiného týmu a mít tam klíčovou roli. Myslím si, že jako dejme tomu by mohl nahradit třeba Zahu v Crystal Palace nebo něco takového. A mít jako zkrátka ten status hvězdy v tom týmu. A přesto si raději vybral vlastně to, že bude součástí tohohle projektu, i o tom jako sám mluvil. A Arteta ho zase dokázal přesvědčit. On teda dlouhodobě, Arteta jeho fanoušek, že vlastně už když přicházel, kdy v tom týmu ta kabina byla plná Mustafiů a Kolašinačů a tak, tak vlastně Nelson byl ten hráč, jako který ho nejvíc upoutal, že on je v minulosti byl vlastně považován za jednoho z největších talentů té akademie a skrz potom zranění samozřejmě byl trošku přibržděný, ale v minulý sezóně už ukázal nějaké jako záblesky toho, co by mohl vlastně Arsenalu dát. Samozřejmě, že já si myslím, že jako co se týče peněz, tak by mohl dostat jako podobnou smlouvu třeba právě v nějakém mid-tablu v Anglii, ale je squad playerem v tomhletom případě, ale má vlastně potenciál ukázat se a dostat třeba i větší roli, než měl v této sezóně. Nicméně, když ještě se dostaneme k tomu Nwanerimu, tak to je zase mladý hráč, který měl vlastně nabídky, ať už on Manchester United, od Chelsea dokonce, od Chelsea dostal nabídku nějakých 45 tisíc na týždeň. Jo. Což je jako na takhle mladýho hráče, na ten jako školácký kontrakt, úplně jako nesmyslná částka, ale zůstal v Arsenalu, což je taky vlastně jako svým způsobem statement, i když to je takový jako ta žabomyší válka mezi londýnskými kluby, ale je to vlastně nejmladší hráč, co kdy nastoupil v Premier League, což si myslím, že taky bylo jako tak nějak takový gesto, abychom ho udrželi. Těmhle gestům patří i to, že je teďko součástí týmu na té předsezónní turné, už teďko v Německu, ale nejspíš ho vezmeme i do Ameriky. Podobný případ je Miles Lewis-Kelly, to je vlastně další 16-letý hráč, který je mu...
No, je mu zkrátka 16 let a už dostal vlastně prostor v prvním přípravném zápasu za zavřenými dveřmi proti Watfordu, kde teda bohužel byl u jednoho jediného inkasovaného gólu, kdy nezvládl rozhrávku, ale ten taky jako prokazuje velký potenciál a vlastně on, Vanery a Royal Walters jsou hráči, kterým se jako hodně věří a dává se jim to najevo právě tím, že budou součástí přípravy. Mm-hmm. Luky, teba sa hlavne opýtam na tie kontrakty pre hráčov Kosaka, Saliba, rieši sa Odegaard, to bude za chvíľu podľa mňa už aj here we go, myslím tak do mesiaca možno aj skôr, tak čo vravíš na tieto podpisy a fakt je konečne Arsenal po tých x rokoch tam, kde si ho Wenger prijal, kde si ho prijali všetci fanúšikovia Arsenalu? Jako určitě je to velmi dobrá zpráva, to, že ty hráči podepisujou ty kontrakty a že tam fakt chtějí zůstávat, tak je to prostě skvělá zpráva jako pro Arsenal. No. A obecně, to říkal Johnny dobře, že to legitimizuje vlastně ten projekt a vlastně to pomáhá i k nějakým novým přestupům, nákupům, tak obecně i k nějakému vibe mezi fanouškama. Myslím, že vždycky to už startovala sezona a už okolo Arsenalu byla úplně negativní energie. A to teďka vůbec není, teďka tam vládne jako totální pozitivita, nebo aspoň já to takhle cítím. A jaká byla ta druhá polovina otázky? No, či to jako tak, jakože... Já už jsem to děl zabudl, znamená se teda z nějakou nájet, ale... Jo, už vím, se stalo, jestli je Arsenal tam, kde by všichni chtěli být, tak jako já si myslím, tak. Že by chtěli být někde jako s trofejí, takže zatím jako ne, ale myslím si, že jsou určitě na cestě, na který by si před rokem a půl ani nesnili, že budou. Vyhrá tak... Arsenal podľa teba jednu z týchto troch trofejí? Liga majstrov, Premier League alebo FA Cup? Je to možný. Kdyby se s ním zeptal Liga mistrů nebo Premier League, tak řeknu, že ne. FA Cup je podle mě možný. Ale ten je možný úplně určitě, když jsme se dostali do finále minulý rok my, a tak to je jako určitě možný, že jo? Mm-hmm. OK. Johnny? Premier League a Liga majstrov, FA Cup tam. Tak je to pravděpodobný, no. Nebo takhle. Už teďko, dejme tomu podle jako různých serverů, je to jen jako nejhodnotnější tým. Takže... Jeho. Ale tam je docela jedna zajímavá věc, vlastně kolik byl nucený Arsenal zaplatit za takhle hodnotný tým třeba oproti Manchester City. Jo, ten rozdíl je brutální. Hmm. Že vlastně City se jako koupilo jako hotový tým, ale... Vlastně Arsenal se jako navyšovala ta hodnota tím působením, nebo to, že jako je tam velká část třeba útoku z odchovanců. Takže už tímhle tím, že ta jako finanční hodnota toho kádru je takhle vysoká, tak zkrátka Arsenal jako vstupuje do obou těch soutěží v pozici jednoho z těch nejsilnějších týmů, ne nejzkušenějších, takže tam může být jako ten deficit, který je může bránit v tom to jako automaticky vyhrávat, i když vidíme, že i ty nejbohatší týmy to zkrátka nezvládají. Ale jako proč ne? Určitě to možný je, a zvlášť teda s mojí čistě amatérskou predikcí, že právě tahle ta sezóna bude sezóna lehkého poklesu Manchester City. Mm-hmm. Já len doplním, že kým dnešná hodnota Arsenalu hráčského kádru je na úrovni 1,09 miliardy, tak táto cenovka bola kúpená za 714 miliónov. To znamená, že tí hráči hráči Arsenalu si polepšili na hodnote o 379 miliónov. To znamená, že prišli nejakí hráči za 10 a svoju hodnotu zvýšili. To je vtipná bilance Chelsea a Manchester United. Áno, tomu sa ešte dostanem. S tým, že samozrejme vieme, že tá hodnota sa často zvyšuje aj tým, že ten hráč má nízku hodnotu, príde za veľké peniaze a tá hodnota vystrelí. Automaticky vlastne sa to vlastne keby dorovná, ale aj tak vlastne, keď sa pozrieke na, neviem, Saka nebol kupovaný, Martinelli a tak ďalej, Odegaard, tá cena išla brutálne nahor. Na druhom mieste v tomto smere Brighton, Brentford a tak ďalej. Manchester City, aktuálna hodnota kádru 1,19 miliardy, s tým, že to kúpili skoro za miliardu, čiže ten rozdiel je skoro dvakrát menší ako v prípade Arsenalu. A ako povedal Johnny, keď pôjdeme na spodok tabulky,
tak aktuálna hodnota kádru Chelsea je 886 miliónov s tým, že cena je 1 miliarda, môžeme povedať, čiže vlastne prepad hodnoty na 19. mieste Manchester United, ktorého hodnota kádru je 833 miliónov a s tým, že to nakúpili za 969 miliónov, čiže prepad o 135 miliónov, Chelsea prepad 145 miliónov, čiže v tomto smere United a Chelsea nakúpili najhoršie, ako sa nakúpiť jako, dalo z celej premiéry. Ja si na týhle tý tabulce asi vážim nejvíc toho, že nahoře sú Brentford a Brighton, ktorí sú považovaní vlastne ako za nejefektívnejší kluby, takže to je akoby mnohem víc možná vypovídající než ty samotné čísla. No? Jasné. Na štvrtom mieste City, 5. Liverpool, 6. Aston Villa a tak ďalej a tak ďalej. Ale Arsenal suverene na prvom mieste. Zvýšenie hodnoty o 379 miliónov. Za čo samozrejme môže aj táto vynikajúca sezóna. Takže tak. Ideme na Hero Hero, v ktorom si ešte rozoberieme Mikela Artetu, rozoberieme si Granita Xhaku, ktorý odchádza, Kylian Mbappého, zmeny v realizačnom týme, nepredaje Deadwoodu a máme tu aj nejaké otázky. Takže toto všetko nás čaká na Hero Hero. Luky, môžeš to uzavrieť. Yes, ďakujem všem, kdo ste koukali, ďakujem Johnnymu, že dorazil, ďakujem Vlkovi, že píše články a vidíme se s váma na Hero, anebo příští týden zase u Rozkecána. Tak se mějte hezky a zatím ahoj. Ahoj. Čau.